Tak ahoj, vítám vás Aken u dalšího našeho let's play z našeho challenge, to je samý našeho, ale moc rychle rozjezd. No to nevadí, koukneme se. Jo, nejdřív bych měl si tady nějakou věc prodat, protože mám úplně narvaný inventář, to zrovna třeba nepotřebuju. Co tohle, to je co pro boha? Jo, obratnost a výdrž. Ale dáváme tu inteligenci další. No tak, tady. Tak, no to taky nechci. Klíč tady pořád máme, koukneme se, jestli tady není něco super, nějaká super věcička. Ale bohužel tady nic nevidím, samý minus. Minus. Ty vogo, no tak. No, ale tuhle by taky dáváme. Nabít vám epickou, to ještě nějakou dobu chci. Když tady to je mnohem lepší. Ne, rychle pryč. Ať o tom ani nepřemýšlím. Tak, jinak se omlouvám, že to je tak pomalý, ale zrovna nahrávám video s Darkem, co jsme natáčeli, takže to bude trošku pomalejší. No jako pomalejší, že to bude trošku nabíhat, třeba když budu takhle z toho čaropodu. Tak tohle zrovna nepotřebuju asi, ale čisto nechám, protože kdybych nějaký žádný nenašel, tak by se to mohlo hodit. Tak, no tak, počkat. Jo, to mám výdrž, no jde to, jasně, to si tak koupit. No tak tady nic není, nic zajímavého tady není. Tak to je snad i dobře. Tak, jo, tak já mám všechny elixíry, takže tady ten můžu prodat. To je 17 zlatých navíc. Tak, jinak, mám novinku. Včera to bylo, včera k večeru bylo video, takže mám jednu houbičku na darování, ty budou čumět. Že až daruju tu houbičku, ale oni se určitě podívají. Jak jsem na to, no tak. Tak, jinak už máme 36, to vidíte, že jo, to nemáte jak říkat, ale třeba bych ty byl naštěstí elixír, nemá sílu, no nevadí, no, tak to si rádi. Jinak, Tigra na 9 dní, tak to je ještě pohoda, takže může všechny houby klidně už strovat podzemku. Tak, a koho dáme teďkon? Myslím, že tady u toho jsem měl předtím největší šanci, ale nejsem si jistý. No uvidíme, 40. Tak, kdyby jsem dal aspoň 15 kritiků, tak bych ho dal, ale to já asi nedám. Ještě vydržím tak 2 rány. No, tak to asi ne, no to asi nedám. Dobře, zkusíme dál. Tak to jo, to je ten elementál, toho nedávám ani kdyby jsem se, já nevím, rozkrájel na 3 kousky a všichni 3 do něj najednou. Takže 42, no tak to nedám vůbec. Tyjo, cože? Jak to, že moc bylo to míň, když je 42, to byla 40, no uvidíme. To asi tím kritikem, co jsem dal. Tak toho už nedám. Tak zkusíme, že tu 40. No uvidíme. Tak. Mohl bych sem ho dát, ty vodu, dej mu kritik, Ake ne. No, to je ono, Ake, ty seš... Tyhle, tak tu posledního budám taky. A to ho musíš dát. Vidí proti tobě nic. Pojď se na jeho prsa, no. No. A dobře, bez etiku, ale dobře. Tak, 36. No nevadí, ale ještě můžeme rozdělit za to. Počkejte, já se ještě kouknu, jestli tady náhodou někdo nedaroval víc. 400 000, ne, nedaroval víc. Tak, to je pohoda. Tak jsme ve všema. A takže si zvýšíme tu inteligenci. Pořádný krády při těch podzemkách příště. Tak 6600, je tam 4000, zbytek dáme tady na výdrž. Tak, ať to hodně vydržíme. A ještě mi zbylo 17, to je potom lehký, to dáme tady na obratnost. Tak, protože bych rád šel ještě tady do arény. Tak, a předveďte se. Tak, chci vidět 38, o 2 levely větší, tak se ukaž. Předveď se, jak to běh. Kritik jak tobě, jo? No ale to je tak všechno, že jo? Tak, a to je ještě... To vše si dám hlídku, tohle. Ještě koukne, jestli není náhodou další video. Takže už je přece jenom mohl být každý den, ale... To asi určitě nepoštěstí. Tak se mi nepoštěstí, to už by se objevilo. Tak, jo, jasně. Tak a to je asi všechno, já tam dám ještě ne, další
další hospoda taky. Tak jo, tak to je ode mě všechno. Já vám děkuji za doslednutí a budu se těšit u dalšího challenge nebo nějakého jiného let's play, já už ani nepamatuju, co natáčíme. Takže se mějte a čau čau.